krásně. Tak přátelé, já bych chtěla dnešním dnem poděkovat hlavně především mému týmu, protože to, co se mi tady dneska povedlo, tak je díky všem. Takže ještě jednou děkuju a těším se na předání dalších aut lidem, se kterýma spolupracuji, se kterýma jsem, ať už každý den nebo prostě průběžně, a přeju vám ten krásný pocit. Takže ještě jednou děkuji všem. Andriko, ahoj. Čau, zdravím. Odkud jdeme, kde jsme byli? Byli jsme si na předávání kola, takže si vezu krásné auto. Jedeme na kafe, na oběd a moc se těším. Až všechny navštívím, ukážu jim to, svezu je. A jak to jezdí, Andriko? Krásně, tichoučké, úplně miláček auto. A vy jste teda se registrovala v lednu? V lednu tohle roku? 18. ledna jsem se registrovala, ano. A když jsi splnila to auto? Za 5 měsíců. Takže za 5 měsíců, máma s dvouma dětma, vlastně přítel, takže vlastně 3 děti. Ano, 3 děti. A ještě podnikání, to není špatný, ne? Takhle na vedlejšák. Je to úžasné a fakt doporučuju a přeju to každému, aby zažíval to, co zažívám já. Tak jo, hezký den, přátelé. Čau.